V létě Český svaz ledního hokeje představil zajímavý projekt s pracovním názvem Dukla. Dohodl se na spolupráci s klubem VSM Ligy HC Stadion Litoměřice, který udělal prostor ve svém kádru pro nadějné hokejisty, kteří teď ve druhé nejvyšší soutěži mohou rozvíjet svůj talent a nabírat zkušenosti. Úvod VSM Ligy Litoměřicím vyšel a tak jsme se zajeli podívat, jak to celé funguje v praxi. V současné době jsme prostě zvolili tenhle ten projekt toho, že tady máme pár starších hráčů, to znamená 6 našich hráčů starší, pak tady máme 2 až 3 věkově průměrné hráče a pak teda samozřejmě nastalo to období těch mladých hráčů, kteří se samozřejmě chtějí dostat do těch reprezentačních, do U18, 19, 20. Tak samozřejmě strašně brzo na nějaké rychlé hodnocení, ale když ty hráči dostanou prostor, dostanou dobrý trénink, což tady mají tady výborné podmínky pro trénování, mají tady zázemí, prostě ideální podmínky pro jejich hokejový růst a dostanou tu šanci v těch utkáních, tak prostě dokazují to, že klidně můžou takovouhle soutěž hrát a jsou více než vyrovnaným soupeřem. A to je právě to, co jsme chtěli přesvědčit, nejenom veřejnost, ale i trošku to vnitřní hnutí. Litoměřice mohou využívat svazové trenéry, včetně těch od mládežnických reprezentačních výběrů. Hráči mají zajištěný prvotřídní servis ve stravování nebo regeneraci. Stadion v Litoměřicích má totiž ve svých útrobách všechno, co je potřeba ke špičkovému tréninku. Hráči mají sportoviště pár kroků od svých pokojů. My, když jsme vlastně ten pracovní návrh, nebo když jsme to pracovně nazývali Duklou, tak jsme ve svým podstatě tu Duklu tady chtěli vytvořit, protože jsme věděli, že ten zimní stadion v Litoměřicích prostě tohleto všechno nabízí. Viděli jste tělocvičny, viděli jste hotel, který funguje na stejném místě, viděli jste jídelnu, kde ty hráči se stravují, viděli jste rehabilitační. Takže de facto jde o to, že ty hráči s tím zázemím a s těmi trenéry, kteří tady jsou, ať jsou to trenéři litoměřický nebo samozřejmě ty reprezentační, kteří se na tom podílejí, tak ve svým podstatě nemusí vůbec opustit ten zimní stadion a jsou tady, mají tady naprosté využití a musí tady být všichni spokojeni. Je program každotýdenní, který se odvíjí od zápasů a konkrétně já jsem tady byl minulý týden 3x, teď jsem tady teda po druhý. Prostě podle toho programu vždycky sem jezdíme tak, aby jsme tady byli k dispozici těm hráčům, o který vlastně máme zájem pro juniorské reprezentace. Takže jezdí sem Radek Tot jako trenér brankářů. Snažíme se tady být tak často, aby jsme těm hráčům mohli pomoct. Tréninky jsou zaměřené na individuální rozvoj. Do projektu jsou zapojeni reprezentanti, kteří mají velké šance v budoucnu se prosadit v extralize, NHL nebo KHL. Máme prakticky dennodenně na očích, máme informace, máme tady kvalitního trenéra v podobě Miloše Říhy, který současně dělá asistenta u 19, takže taková ta posloupnost a jednotost toho systému je tady zachovaná a myslím si, že to je ku prospěchu věci. Tým v Litoměřicích je zajímavý mixem. Hlavní kostru tvoří 6 zkušených hráčů, kteří plní roli lídrů a tahounů, zároveň ale pomáhají s výchovou talentovaných mladíků. Mezi ostřílené borce patří i Vítězslav Bílek, rekordman v počtu nastřílených gólů v základní části VSM ligy. Že to jsou takový pily, jo, okolo mě to lítá teďkon už, ale naopak ono to přinutí potom k lepším výkonům třeba a ten tým prostě se semkne a ty kluci prostě mají šťávu teďkon a je to vidět, že prostě ten projekt k něčemu je a já si myslím, že ty kluci mají budoucnost před sebou velkou, protože ten posun je obrovský. Mladí mají v Litoměřicích nabitý program a musí si připadat jako v hokejové akademii. Tak staneme, jdeme na snídani, kterou máme od 8 hodin, pak v 9 máme sraz v kabině, je nějaká rozcvička společná v tělocvičně, od 10 se jde ale do 11, pak tady máme půl hodiny ještě volno pro sebe, pak jdeme na oběd a občas máme ještě 2 fáze odpoledne, takže je to náročné, no, ale dá se to zvládat zatím. Takže se usíná dobře večer. Jo, to určitě jo. Máme tady hotel, hnedka vyjdeme skoro nahoru, máme tady hotel nahoře. A takže vlastně jídlo, všechno, ubytování, tady máme všechno po jednom, takže si myslím, že to je super, že máme čas na všechno, na regeneraci, takhle vlastně tady také nahoře regenerace, takže si myslím, že tady nic nechybí. V litoměřickém dresu tak dostávají v zápasech spoustu času na ledě zajímavá jména z mládežnických reprezentací. Held, Kantner, Dvořák nebo brankář Milan Klouček. Pardubická trojka vstoupila do své první kompletní sezóny mezi muži. Zatím chytá výborně. Tak já jsem strašně rád za tady tu šanci, že je to skok určitě z těch juniorských nějakých soutěží do téhle soutěže, ale si myslím, že to je pro mě super. Třeba teďka v Prostějově vlastně ta přesilovková formace druhá byla
kompletní ten plzeňský útok. To znamená Chalupa, Koditek, Kantner, Komárek před bránou. Jo? To znamená, 4 hráči z toho projektu byli v té přesilovkové formaci. Jo? Takže si myslím, že ten prostor tam určitě mají. Jo, tak je to super. No, já jsem už v přípravě za Plzeň hrál nějaký ty přesilovky, ale tam, tak jako říkám, moc jsme se k tomu nedostali do pásma, tady se dostaneme do pásma, je to dobrý, no, zatím. Mladíci Litoměřic přináší do každého tréninku a zápasu obrovskou energii. Jsou na očích reprezentačních trenérů. Pravidelně jezdí na zápasy stadionu také sportovní manažeři extraligových klubů. Samozřejmě jsme požádali všechny ty spolupracující extraligové týmy, by bylo dobré, aby měli tu trpělivost a ty hráče tady nechali co nejdýl, protože samozřejmě tím přetahováním je z místa na místo a z hodiny na hodinu, tak samozřejmě ty hráči potom v tom mají takový ten hokejový nebo vůbec životní bordel a nesoustředí se, kam vlastně patří.